Nadace Naše dítě v nás vzbudila svoji, řekněme, aktivní činností v posledních 10 letech a hlavně samozřejmě i mediální tvář Zuzany Baudyšové naprostou důvěru. Po dobré zkušenosti z loňského roku, kde jsme vybrali zhruba 5,6 milionů, jsme se rozhodli v této bohulibé a záslužné akci pokračovat. Nadace Naše dítě je pro mě organizací, které naprosto důvěřuju a mám můj veliký obdiv. Já víceméně se nerozhoduju, jestli pomůžu nebo nepomůžu, protože si myslím, že to je taková moje povinnost. Akce dopadla lépe než loni a rozhodně lépe, než jsme slíbili. Já jsem na tiskovce pořád nebyl schopen sdělit, jestli v příštím roce přislíbíme částku vyšší než 5 milionů korun. A upřímně, každým dalším dnem prostě vím, že s vaší nadací to taky dokážeme. Nadace Naše dítě má velkou radost, že byla podruhé už vybrána jako partner akce 5 milionů pro dětský úsměv. Během jednoho týdne se nám podařilo vybrat obrovskou částku 5 902 564 korun českých a jsme velmi rádi, že jsme touto akcí mohli prospět dobré věci. My sme pri príprave kampane s agentúrou Winkler & Stenzel mali obrovské šťastie stretnúť rodinu Reiterových, pretože tí boli ochotní nám poskytnúť svoju nádhernú 9ročnú dceru, aby se stala tvárou našej kampaně. Je šťastná, když se viděla ve výloze, tak museli jsme i hned ji samozřejmě nakupovat, takže šťastná. Ja som mala to šťastie, že som jej mohla predať šek na 50 000, ktoré Reiterovci potrebujú na kúpu nového, väčšieho auta, pretože Barča dostala elektrický vozík a to staré auto je už v podstate nepoužiteľné. Exkluzívne informácia, ktorá ma strašne potešila. Zuzka Baudyšová mi sdelila, že ste sa im rozhodli uvoľniť 200 000, čo je absolútne fantastické. Nemáme jiné možnosti ty peníze získávat, než od sponzorů, malých, velkých, nadací, grantů, ale i z takovýchto nádherných akcí, jako je akce Rossmann. Vnímáme to i jako poskytovatelé těch psů pro lidi s handicapem, pro děti, takže to pomůže prostě mnoha dětem. První je laserový přístroj, který pomůže při operaci oční sítnice u dětí extrémně nízké porodní hmotnosti. Ten druhý přístroj, resuscitační, bude používán přímo na porodním sále v tom primárním zajištění kriticky nemocných novorozenců. Nadace Naše dítě bude plynule vyřizovat individuální žádosti ve prospěch handicapovaných dětí zakoupením a přispěním na nákup mechanických či elektrických vozíků, polohovacích zařízení, asistencí pro děti, které se bez asistenta neobejdou.